V nejčernějších dnech Osmanské říše ve městě Adana začalo masové vraždění, které se stalo počátkem arménské genocidy. Arménský lid byl vystaven hladu, mučení a smrti. Arménské domy hořely a byly srovnané se zemí. Nemilosrdně byly znásilňovány ženy, unášeny a prodány děti a chladnokrevně zabiti muži před svými rodinami. Arménci byli obviněni a zlikvidováni, protože se nazývali křesťany. Jejich jediným přestupkem bylo to, že věřili v Boha, který poslal svého syna, aby svou smrtí vykoupil vinu lidstva. V roce 1915 bylo nelítostně zavražděno 1,5 milionu Arménců za to, že nepřestali věřit v Ježíše Krista. Organizátoři vraždění, kteří nesou zodpovědnost za toto krvavé mučení nevinných lidí, dodnes nebyli obviněni ani potrestáni. Jejich svědomí je zatíženo strašnou vinou v historii. Od počátku dní přijde svítání, z lidské práce jejich poslání. Dětská hra a smích zvoní na návsích, člověk našel vlastní osud v nich. V běhu staletém obdělává zem, která svoje plody dává všem. Světlo střídá tma, pláče, kdo se smál, a pak člověk platí vším, co má. Temnou krajinou, svůlí bezcitnou, sluhové svých mečů kráčí, v srdci svých tvou, kdo by pochopil, je vražda jejich cíl, každého, kdo v Krista uvěřil. Lidé jako my, pod rubášem tmy, chrání je jen jejich svědomí. Musí utíkat, mají strach a hlad, pod hlavu si kámen musí dát. Deštěm, který dál násobí ten žál, milosti se nikdo nedočkal. Když už nesmíš žít, chceš se pomodlit, než tě srazí krvelačný přid. O beránku náš, lidskou bolest znáš, to ty vždy nejvíc zasloužíš, trůn a úctu, věky si tu stál, vždy nám pomáhal, Ježíši si náš laskavý král. Umučení se vzdali svých životů a našli místo u Boha ve věčném životě. I když na to zapomene celý svět,
Bůh nikdy nezapomene jejich utrpení. Oni se už trápit nebudou, protože jediný Boží syn, Ježíš Kristus, který umřel a dostal se do nebe, bude vždy s nimi a bude jejich duchovní průvodce. Bude je provázet k čistým pramenům a utírat slzy z očí. Budou objímat křeslo Boha a budou zpívat Boží píseň, že Bůh byl, je a vždy bude